vítám u dalšího Let's Play skupiny Staystick. Já jsem Katamodlok a dnes hrajeme hru Baby Blues. Je to hra, která se velmi podobá hře Among the Sleep, akorát že je zdarma. Můžete si ji stáhnout buď to samostatně nebo přes Dezuru, což je služba, která se podobá Steamu. Mně to jinak než přes Dezuru nefungovalo, ale to je jedno. V této hře jsou nám 3 roky a jmenujeme se Tommy. No a tak jsme se tak probrali v posteli a z ničeho nic nám zmizelo 9 medvídků. Je trošku divný, že by malý dítě mělo 9 medvídků, se kterým aby spalo, ale co? Takový plišový orgie. No prostě asi jsme závislí na medvících nebo tak něco. A jdeme je v noci zachránit. To je celá strašidelná ukolébavka. Se snažím rozeznat, co ta ženská říká, ale to nejde. Je to hra od vývojáře jménem Toddler, jestli se dobře pamatuju. A jmenuje se teda Baby Blues. Nevím, jestli je to podle toho jakože nějak baby modré, nebo tak něco jako blue, víte co? A nebo blues, jako jak je ten hudební styl, víte co, černoušci. Těžko říct, no. Prostě blues, no. OK, máme zajímavý kurzor. Takže tady je naše postýlka. Asi jsme fakt úchylové na medvědy. Začínám si to víc a víc myslet. Ne, dobrý, nad postelí máme obrázek. To je nějaký lachtan, nebo tak něco. Není celý ten barák nějak nakřivo? Tak to vidíte? No, neba. OK, je normální, že mám mimino. Už 2 ceny. Těžko říct za to, za co. Váleček tady, no. OK. My jsme asi vyspělý mimino. Mám nějaký flashlight? Ne, tak F-kem brečíme. Sice netuším, k čemu to je, ale prostě. A můžeme sprintovat. Už se zase setkáváme. Jestli se někdo teda koukal na One Late Night. OK. Ty se mi nelíbíš. Schodím tě dolů. Tak nic. Klíč. Když tam to k na té ručičce, tak to znamená, že potřebujeme klíč. Ještě asi zjistíme, co za těma dveřma. Tak nepříjemný pocit být tak maličkej. Celý svět nás může rozšlápnout. Koupelna. Nějaký medvídek? Jestli je v záchodě, tak tam nešahám. Klíč. Máma. Takže tohle je klíč od máminý ložnice. Ale kde je máminá ložnice? Ne, tam ten... Já jdu zkusit ty zamčený dveře, a? Bom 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 bom. Opovaž se cokoliv udělat. Jsem silný, mimino. Nechtěli to zkoušet. Mami! Mami! To není medvěd. To jsou boty. Ne! Já jsem už doufal v to, že je to náš první medvěd. Ach jo. Mami! Mami! Kde se za slajdá? A ty seš taky... Ne, to taky není medvěd. Kde je můj medvěd? No, kde? Počkat, takhle mluvím já? Takovým děsivým spirituálním hlasem? Znělo trošku jako gremlin. Tak je to nějaký medvěd nebo není? Očividně ne. A tě schodím! Pojď sem! Očividně tě můžu jenom posunout a ne schodit. Neva. Prostě tam zůstaň. No tak pokračujeme, no. Neumíme asi skákat. Stěží vůbec nejspíš chodíme.
není zrovna nejlepší zpráva. A blesky už vůbec ne. Já vůbec nic nevidím. Fakt nemůžu mít něco jako flashlight? Mimino s baterkou? Na! Čau koníčku. Moc pěkně zpíváš. Co to máš na hlavě? To pá trošku jako to, co nosili skřetě. V Pánu prstenu. A oni to měli bílý. Tak, první já z 9, sakra. Tenhle ten zvuk bude hrát vždycky, když se seženu medvěda nebo co. Kdo mě zabije? Evil Kaliu. První, kdo zabíjel malý dítě. Počkat, co to bylo? To bylo asi, že vcházíme do místnosti. Medvěd! Hej! Tak a dost, jdeš se mnou. Dobrý den! Ty taky jdeš se mnou, všechny vás odtlačím někam do pekel. Vlez do rohu. Tak. To je okno. Já myslím, že je to v noci a ne, že jako venku. Takový krásný den. Čeho se bát? Potřebuju klíč. Ke všemu potřebuju klíč. Pom pom padom pom pom padom pom. Medvěd? Další tenisky, sakra, proč všechny tenisky vypadají jako medvědi? Tak komplikovaný život. Konečně nějaký dveře. Otevřený! Sakra, kolik věcí na mě ještě spadne. Kuš s tebou do rohu. Nějaký medvěd? Ošrumky. Tak to vem! Medvěd! Jsme blízko. Wee. Ale kdo je ten wee? To je jako zvuk, co dělají prasata, nebo... Co to je? Koberec? Ještě najít washroom. Možná to. Okej. Je tohle to washroom? Je to washroom. Bravo. A klíč. Kitchen key. A kde je kuchyň? Tak nějak hodně postelí. Ta rodina má ráda hodně věcí. A vozíček. Byl tady předtím? Že by nás celou tu dobu pronásledoval vozíček, tebe taky odtlačím. Všechny vás odtlačím! Sakra, kde jsou nějaký medvědi? Počkat, tam už jsem byl. Mě tak zajímalo, kde je kuchyň. To by fakt chtělo flashlight. Co to bylo, nějaký kovboj? To byl asi nějaký strašák, že by venku bylo pole. Takhle, že vypadá kuchyně. Vypadá spíš nějaký děsivý sklep. Okej. Může někdo rozsvítit. Já chci baterku, no tak. Lepší. Okej, tady se asi pařilo. Všechny vás odtlačím. Toto mimo má docela sílu. Dokáže otlačit ledničku. Ne, dokáže ní projít, no to je ještě lepší. Můj bože. Takže tady. Tady byla party, jo. Tady byla party a všichni pozvali všechny. Každý nábytek z okolí, každý medvěd z okolí. Jenom já, Mimino, jsem prostě musel být diskriminovaný jako vždycky, viď? Dokonce i ty medvěde. Ach jo. No dokonce i králíka pozvali! Já jsem tam měl ten růžový králík v brokovnici. Tohle to jmenuje na drogách. OK.
Okej, okay, já ještě kostlivec, vážně. Co tenhle ten barák nemá? Co to je? Co to je? Aaaa, něco se tam prosekává. Co to je? No ty vole. Čert nebo králík. On přichází. Já se chci schovat. Zalez někam. Třeba sem. Co to sakra je? Co to je? Se slaví Mikuláš nebo tak něco. Zasranej čert. Jdi pryč. Musím zaspívat nějakou písničku. Mikuláš ztratil plášť. Chytla ho zášť. Dal si. Ty dveře prosekal, tak by měla být otevřený, ne? Takový odhad. Okej. Okay. Musím znát, že se tady docela řádil. Nemůžu. Kolik medvědů ještě potřebuju? Myslím si, že 4 nebo něco v tom stylu. Jsou tady nějaký dveře nebo nějaký medvěd? Medvěd! 6/9, 69. Nějak chudá. Takže ještě 3. To mám hledat jako kde? Medvědi nerostou na stromech, chápete to, to je krize. Je. Zasranej čert! Je to Spider-Man. Já taky občas rád chodím po stěnách, ale nemusíš za to stydět. Jestli mu budu muset utíkat, tak jsem v prdeli, protože mi na neběhají rychle. Ten můj sladký pokojík. Zase cítím v bezpečí. Byl nějaký medvěd hned tady na začátku? Já vím, že nejdřív potřebuji 9 medvídků, ale kde je těch 9 medvídků? To pak ti nestačí 6? Jsi tak vybíravý mimino. Mimino, který hraje ping-pong a... Co ještě hraje? Jezdí na koníkovi. Zakopává truhlu. Baseball. Sakra, to je ale... To je ale dobrodružný mimino. Předpokládám, že ten čert šel k mámě. Mám tenisky. A umím ošklivě brečet. Ale mám tam jít nebo nemám? Já... Předpokládám, že bych tam jít možná neměl. Ale co? Ale on se vznáší. OK. Co s tebou, hele? Nejseš jeden z mých medvědů? Tak já zase půjdu, jo. Nikdy jsme se neviděli. Předpokládám, že tady čekáš asi na mámu nebo něco v tom stylu, že jo. Tak vás nebudu rušit. Co to sakra bylo?
vyhnat ostatní medvědy. Proč je tady lítající chlápek ze dřeva? Možná z čokolády. Taková zajímavá hra. Chybějí 3 medvíci. Dávám jí 6 medvídků z 9. Získat všechny medvědy. Oh yeah. Ah, medvěd! No tak. Ok, 8 z 9. A nejsi ty třeba medvěd. Ale ne, začínám víc a víc přemýšlet o možnosti, že já. Že právě já jsem ten medvěd! A můj bože. Co když jsem celou dobu já ten 9. medvěd a... Tohle ta hra tím pádem nemůže být dokončena. Navždy si budu klást tuto otázku. Začínám se víc a víc spokojovat s možností, že ten zasraný medvěd jsem zasraný já! Hele, takhle. Nebyl ani v kanceláři, prostě nemaká, víte co, ani se netočil v pračce. Prostě tady nikde není. Obešel jsem za tuš úplně všechny místnosti. A taky mám docela chuť zvýšit jas monitoru. Srát na to, jdu do toho. Okej, takže to nepomohlo úplně naprosto vůbec. Jaký zloděj nebo tak něco? Mám to brát jako konec hry, to, že jsi tady objevil? Je tohle ta celá hra jako o zlodějích, nebo co to kurva je? Hele. Kde je ten medvěd? Řekni mi to, nebo tě přinutím to říct po zlem. Přinutím, ty mi nevěříš, jo? Tak jo, tak pojď se mnou. Teď ti ukážu, co je opravdový násilí. Skoro si spadla, viď? Řekám, že bys nechtěla spadnout. Nikdo by nechtěl. Jenže... Ty k tomu máš dost blízko, víš? Nerad ti to říkám, ale seš mrtvá! Jaký to je pocit, ha? Ještě tě zavlíknu do koupelny k záchodu. Už navždy budeš muset cítit ten smrad. Vidíš, tohle nic by se nemuselo stát. Nic z těla těch věcí. Kdybys mi řekla, kde je medvěd. A kde je máma. Ale ty ne. Ty jsi prostě musela... Musela si zhrát na trestňáka a dopadlo to takhle, jo? Myslím, že potom, co tě jako udělám, tak si z toho určitě vezmeš lekci. Tak, teď tě zavřu do dveří. To bylo tak zlomyslné. Tak ty jsi další na řadě, víš. Kde je ten medvěd? Co pak chceš zkusit? Chceš zkusit, jako mám trpělivost, teď? Taky si chceš hrát na drsňáka. Ještě se stalo tomu poslednímu, kdo si hrál na drsňáka? Já vím, že seš tady, medvěde. Zjev se a uděláme to ještě po dobrém. Pořád ještě možná skončíš na vozíčku. Takže ty... Ty si chceš taky rád na drsnýho, jo, medvěde, ha? Hele, já... Já osobně ti ho nedoporučuju. Jo? Jo? Ty víš, že mě můžeš věřit, že jsem takovej... Tvůj kámoš, někdo. Někdo, s kým chodíš na pivo a tak, prostě. Víš co, klasika. Můžeš mi věřit, že... Je pár týpků, který mě neposlechli a... Je po nich. Myslím si, že... Za každou chvilku zjevíš, potom si ti řeknu, co jsem udělal s posledním medvídkem, který neposlouchal. Rozdrápal jsem mu břicho a všechny ten plž z něj jsem... Rozházal po Grand Canyonu. Já vím, že ty nechceš, aby k tomu došlo. Není třeba, aby k tomu došlo. Prostě se objev a... Dělám to na pohodu, nějak se domluvíme. Pojedeme spolu stanovat, nebo tak něco. Jo? Ne. Ty prostě musíš být tvrdák, viď?
Hele, dám ti poslední šanci tedy. Tady, poslouchej mě, jo, tady. Jasný, tady? Poslouchej mě oběma plešovýma ušima. Máš rodinu. Máš děti. A já ti dávám šanci. Jak s nima můžeš zůstat? Ale tohle ťák. Jak sladké. OK, posloucháš? Posloucháš oběma ušima a nosem? OK, jsem rád, že mě respektuješ. Tak jo. Máš rodinu, máš děti. Máš sourozence. 8 sourozenců. Těhle ti všichni tě chtějí znova vidět. Tak proč se schováváš, kámo? Vrať se k nám. Poslechni komunitu. My tě potřebujeme, jsi naší součástí, chápeš to? Prostě... jsi součástí klubu. Každý z nás tě má rád. A jeden z těch stínů, kterých teď přespáváš, tě nebude mít nikdy tak rád jako my. Vydlabu z tebe ten pliš. A dám ho do jedněch z takových těch polštářků, takových těch měkkých, víš co, těch vyplněných, takových těch koulí, jak se na nich příjemně sedí. Jo, jo. Lidi do tebe budou prdět, tady. Budeš celý proprděnej. Nevím jak ty, ale... asi jsem si to rozmyslel, jsem rád, že chceš svobodu a tak, víš co, ale... Proč to tak přehánět, že? Stačí, když se prostě vrátíš, já tě... přivítám se všema ostatníma medvědama. A dospíme zbytek týhletý noci. Zítra můžeme zase pokračovat v týhletý nekonečný párty. No tak tedy... hele, tady a Tommy, TT. Legendární tým. No tak. Tedy! A hele, medvěd. Vyk. Nezapomeňte si tu hru zahrát sami. Stay, stay.